16. května proběhlo ve Svitavách vyhlášení výsledků 35. ročníku Národní soutěže a výstavy amatérské fotografie. Největší a nejstarší tuzemská soutěž, zaměřená na neprofesionální autory, se ve Svitavách konala už po 20. a byla opět spojena s vernisáží v Městském muzeu a galerii. Co do počtu snímků, byl letošní ročník rekordní. Své práce přihlásilo 22 kolektivů a 253 jednotlivců. Porota hodnotila přesně 1614 snímků. Chybí taková ta nejvyšší špička, která vlastně porotě ulehčí práci, že člověk projde fotografii a řekne hned, tak to je ta na první cenu. To se letos nestalo, takže porota musela mnohokrát i hlasovat pro to, kterou cenu, která fotografie má dostat. Samozřejmě záleží vždycky taky na tom předsedovi poroty, letos to byl pan docent Ptáček, protože každý z těchto známých fotografů je zaměřen na něco jiného, má jiné priority a líbí se mu, tak jako každému z nás, vždycky něco jiného. Potěšující je vzrůstající zájem mladých, protože do soutěže se každý rok zapojuje víc a víc škol. Je otázka pro budoucnost, co udělat s tou soutěží pro mládež, protože přeci jenom my si zakládáme na tom, že národní soutěž je soutěž papírových fotografií, zatímco mladí preferují digitální formu předávání přes Facebook a podobné věci. Takže mám ten dojem, že v budoucnu se budeme muset národní soutěž aspoň v té kategorii pro mladé přizpůsobit. Vybral jsem dvě série, Flamengo a Vzduchoplavci, a potom ještě nějaké fotky jakoby zvlášť, a ta série Vzduchoplavci, ta teda byla s vybranýma fotkama, s těma třema nahoře, byla oceněna druhým místem. Já osobně si asi nejvíc cením ty fotky, která nebyla oceněna, protože to byl okamžik a myslím si, že to je jakoby relativně zachycení toho okamžiku v té správné podobě, protože to trvalo zlomek vteřiny a potom už to nebylo. Že? Když to třeba to, co se nejvíc líbilo porotě, tak ono to možná vypadá jako hodně akční, ale de facto to letadlo tam třeba visí 10 vteřin, 20 vteřin, nebo odlítne, dá se přilítne, takže je relativně čas udělat kompozici, jako připravit se na to, kdežto ten chlapeček tam prostě byl půl vteřiny a potom už tam nebyl. Důležitá je i ta soutěž kolektivů, fotoklubů. Tady letos vítězný fotoklub vlastně těm ostatním ukázal, jak by ten soubor měl vypadat. Mnohdy fotoklub si myslí, když na poslední chvíli dá dohromady fotografie sice na jedno téma, ale každá velikost jiná, jak se říká, každý pes jiná ves, tak to opravdu není smysl. Tak doufám, že fotokluby se na tom letošním ročníku poučí. Podle předsedy poroty Josefa Ptáčka byl letošní ročník vyrovnanější než předchozí, což však bohužel zároveň znamená, že chyběly opravdu výjimečné snímky. Někdy zase původně skvěle zachycené okamžiky znehodnotí finální úprava nebo nevyvážená kompozice fotografií, kterou lze přitom poměrně snadno upravit následným ořezem. Nedá se říci, že by určitá kategorie fotografií byla vyloženě špatná. Ale důležitý je to, že ty fotografie nejsou dotaženy. Že třeba výborná fotografie, kdyby fotograf si vzal do ruky nůžky a fotografii ostřih, tak by z ní byla z té dobré výborná. Pokud jde o náplň, tak zajímavý by bylo, kdyby se lidi podívali například na to amfo, který visí ve fabrice, a tam je ten rozdíl oproti nám, že ty Slováci mají víc lidí. Na fotografii mají živý lidi, kdežto tady v poslední době převažuje krajina. Takže to je to, co ty mládeži nebo ty střední generaci
chybí, že každý je zahleděný na to umění v uvozovkách a ten denní život se z toho víceméně vytrácí. Já jsem fotil už jako nějak, dalo by se říct, že jakoby v dětství, jak jsme jezdili na čundry a takové všelijaké ty akce, a to jsme fotili na kinofilm anebo na diapozitivy, a potom jsem to nějak tak jako opustil a teprve, když přišla digitální technika a byla už trošku jakoby o něčem, tak mě to přišlo zajímavý. A to vlastně, že se to může zpracovávat na počítači, mi přišlo zajímavý, protože pracuju manuálně a u toho počítače relaxuju. Když to v té temné komoře, mě to vždycky strašně otravovalo, protože to bylo jakoby, musel jsem to dělat v noci, vyhodit rodinu a bylo to jako, smrdělo to a jako to mi jako moc nebavilo. Přiznám se, že digitální technika mě jako baví daleko víc. 35. národní soutěž a výstava se letos připojila k týdnu uměleckého vzdělávání a amatérské tvorby a proběhla pod záštitou ministra kultury Daniela Hermana. Ze Svitav výstava později poputuje ještě do Prahy, Turnova, Plasů a do Levic.